Můžu kdykoliv začít. Tak jak hodnotíš dnešní zápas? Myslíš, že měli Čelákovice dneska trošku štěstí? Nemyslím ani tak štěstí, ale spíš my jsme nezvládli ty koncovky těch zápasů. Myslím, že 3x nebo 4x jsme prohráli 10-9 ve třetím setu, takže to už není asi úplně o štěstí. Prostě domácí s tím umějí naložit a v tomhletom stavu se orientujou a dokázali, že na ty koncovky mají, my bohužel ne, takže nevnímám to jako šťastný nebo smolný utkání, prostě vyhrál ten lepší. A jakým se myslíš, že jste udělali chyby ty hlavní dneska? Myslím si, že byl hodně vlažný nástup v těch dvojicích, protože ve dvojicích jsme dost jednoznačně prohráli. A pak samozřejmě, když se prohrává zápase 0-2, tak je těžký to nějakým způsobem nastartovat. Ještě trošku se nám to podařilo vrátit do hry po třetí dvojce, tam jsem trošku věřil, že bychom ještě třeba mohli nějaký body získat. Ale definitivně potom, když kluci prohráli v té trojici, jsem si říkal, že by to bylo hodně těžké, kdyby jsme aspoň remizovali a ukázalo se zase prostě za stavu 9-9 ve třetím setu, že jsme to psychicky nezvládli. Takže já znovu opakuju, vyhrál prostě ten lepší. A jaký vidíš ambice Chacungu do sezóny a do playoff? Tak je pravda, že tímhletím zápasem se to ještě víc vyrovnalo a teďka tam jsou minimálně 3 nebo 4 týmy, který pomýšlejí na to, že ještě do playoff proklouznou. Já doufám, že se to povede nám, protože samozřejmě ty ambice máme, chceme být v té horní čtyřce, nikdo nechce hrát o sestup, takže doufám, že se budeme do posledního zápasu prát a podaří se nám postoupit do playoff. Celkově by se zhodnotil dnešní atmosféru nějak zápasu, nebo jestli tady seš, líbilo se ti něco nebo nelíbilo, spokojenost s fanouškama domácíma? Já jsem měl roční pauzu, když jsem extraligu nehrál, takže jsem trošku odvyknul takové atmosféře, že na zápasy chodí tolik lidí. Za začátku je pravda, tady bylo trošku méně lidí, než jsem byl zvyklý, pak se to naplnilo a musím říct, že když to srovnám s předchozíma ročníkama, tak diváci jsou na velice slušný úrovni, fandějí slušně, doopravdy korektně a vypadá to, že se nohy balem baví. Takže tady je to vždycky příjemný hrát, samozřejmě je to těžký pro soupeře, ale rád sem jezdím a ty zápasy tady jsou vždycky dobrý. Tak jo, tak hodně štěstí. Díky. Tak ty se dneska jel ze zápasu z Ražďovic a podíval se na Čelákovice neplánovaně. Tak jak bys si hodnotil Čelákovice, atmosféru a zápas? No tak Čelákovice je známý, že atmosféra je tady vždycky dobrá. A zápas. Čelákovice měli dneska trošku štěstí v koncovkách a určitě to rozhodlo. No. Ty koncovky dneska určitě rozhodovaly a často ve třetích setech a to asi rozhodlo zápas určitě. Je nějaký výkon, který se ti konkrétně fakt hodně líbil? Výkon, single se mi líbil, single bych vyzvihl a pak potom. Bareš byl ve trojice pole měl dobrý a jinak nevím, jako celkově všichni hrají dobře celkem, no, takže jako. A jaký máš ambice, ty hraješ v juniorské reprezentaci, tak máš nějaký cíle v hejbalu. Kolik je let vůbec? Je mi 19 a cíle v hejbalu, asi extraliga někdy, no, to je asi můj cíl. A můj cíl teďka bych se chtěl podívat na mistrovství Evropy, no, v juniorce, takže tam bych se chtěl podívat. A komu se dneska upřímně, jestli to můžeš říct, víc fandil? Komu jsem víc fandil upřímně? Tak Čelákovicím, protože tady znám trenéra Čelákovic a ještě tady mám kamaráda Součka třeba, tak Čelákovicím asi určitě. No. Tak jo, to je dobře. Díky. Tak ze začátku taková jednoduchá a lehká otázka, jak jsi spokojen s vaším výkonem? Tak já jsem spokojen velmi s naším výkonem, protože jsme konečně vyhráli. A povedlo se vyhrát naše trojka, no, což beru jako dobrý začátek, no. A dneska se udělal jenom jeden bod, tak jak jsi spokojen s tímto výkonem? No tak s tím nejsem spokojený, ale nevedlo se nám špatně v žádném utkání, takže je na čem stavět, no. A jak by se zhodnotil proti soupeře? Tak soupeř hrál dobře, ale měl smůlu v koncovkách a to je asi důvod toho výsledku, no. Fanoušci se ti taky líbili dneska? Jo, tak ty jsou parádní vždycky, takže ty nás podržej. Tak příště víc bodů. Jo, to uvidíme, no. Výborný! Takže to byl asi vše, dobrý, vynikající.